o všem, co jsi udělal, co jsi učinil. But as he cried over Lazarus, Ale tak stejně, jak zaplakal nad Lazarem. because he loved Lazarus, Protože miloval Lazara. Lazarus died too young. Lazar zemřel a byl velmi mladý. And even though God called him out, Ale Bůh, Pán Ježíš ho povolal. he was still in bondage. On byl stále svázaný. He loves you. On tě miluje. He's calling you out. On tě povolává ven. But you can only set yourself free Ale on tě může osvobodit. by the words of your mouth. Skrze slova tvých úst. Would you stand with me today? Postav se mnou. You know what you want God to do for you. Ty víš, co je ve tvém srdci. Ty víš, po čem toužíš, aby Bůh udělal pro tvůj život. He says, Lazarus, come forth. On zvolal Lazare, vyjdi ven. That which was dead Ten, který byl mrtvý, comes alive. on vyšel živý. God wants you to come alive. A Bůh chce, aby si vyšel živý. Jesus got great plans for you. Ježíš má pro tebe velký